Dobré odpoledne, vážení přátelé. Zatím máme ještě krásné letní odpoledne, poměrně teplé. Podle vyhrožování meteorologů by se to mělo změnit a měl by přijít podzim. Nemám z toho velkou radost. Nicméně nedá se nic dělat, máme 21. září a pokud mě paměť nemýlí, tak je to nástup astronomického podzimu, takže se na něj musíme připravit. Co je horší, s podzimem většinou přichází období chřipek. A my nyní zažíváme neskutečné šílenství ohledně nárůstu pozitivně testovaných na COVID-19. Ten nárůst je opravdu strašlivý, protože jeden den tam bylo přes 3000 lidí. Ono to asi souvisí s tím množstvím testování. Na druhé straně jsem se taky dočetl informaci, že v počtu testovaných lidí je Česká republika až na konci první desítky, takže nemáme žádný prim v počtu testovaných. Další případ, případ taková indicie, která mě na tom všem zaujala, tak bylo, že je většinou lehký průběh. A znova se vzpomínám na slova paní doktorky Pekové, která tady řekla už na začátku té koronavirové krize nebo toho šílenství, že ten virus bude mutovat do stále méně nebezpečného stádia, protože žádný organismus nemá v úmyslu zabíjet svého hostitele a i ten virus má snahu se rozmnožovat. A pokud by svého hostitele zabíjel, říkala paní doktorka, no tak by vymizel s tím, že by zemřeli ti hostitelé. To je zřejmě pravda, protože ten průběh je převážně lehký. Také nenarůstá žádným dramatickým způsobem počet mrtvých. Dneska jsem četl, že zemřel první lékař už nepíšou na COVID, ale s COVIDem. A to je podstatný rozdíl. 68-letý ambulantní lékař zemřel s COVIDem. Už se tam nepsalo, zdali trpěl nějakou závažnou patologickou chorobou, nebo zdali byl zdravý jako řípa a zemřel jenom účinkem tohoto viru. To se tam nepsalo samozřejmě, ale už změna rétoriky i mezi mainstreamovými novináři už nepíšou na COVID, ale s COVIDem. Dnes ráno rezignoval ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Já nevím, co si o tom má myslet, ale jsem přesvědčen o jedné věci. Adam Vojtěch byl jeden snad nejmladší ministr zdravotnictví, kterého jsme měli. Nebyl odborník přes zdravotnictví, byl to právník. A v těch zdravotnických v podstatě finesách a problematice se zřejmě hůře orientoval. Ale co vím naprosto jistě, Adam Vojtěch přesně plnil zadání, které mu nařídil jeho guru, a to je Andrej Babiš. A Andrej Babiš sám prohlásil před časem, že se kvůli tomu koronaviru přeci nebude znova zavírat ekonomika, to si nemůžeme dovolit. Byl to právě on, Andrej Babiš, který před prázdninami apeloval, aby lidé jezdili na dovolenou, aby se turismus rozhýbal, protože to je v každém státě, včetně České republiky, takže to je velmi významný ekonomický aspekt. Sám cestoval taky. A my jsme si tenkrát říkali, že po prázdninách to vypukne v obnovené síle, protože ti lidé na té dovolené zapomenou na ten strach, který nám byl očkován od ledna, od února, a budou se chovat přirozeně. A samozřejmě, pokud se dostanou do míst, do oblastí, kde ten COVID řádí, tak bude větší pravděpodobnost, že si ho přivezou zpátky. Stalo se. Po prázdninách. Já se omlouvám, zase mi tady někdo volal.
po prázdninách, ale ještě během prázdnin se to zvedalo a teď to tedy vyletlo do velkých výšin. A já jsem přesvědčen o tom, že Andrej Babiš potřeboval mít obětního beránka. On přece nemohl vyvodit důsledky jako chlap a říct, já jsem chtěl pro stát, aby fungovala ekonomika, tak jsem povolil ty otěže covidové, koronavirové a omlouvám se těm nemocným. Ne, ne, v žádném případě. Zkrátka vyměnil ministra zdravotnictví. Píše se, že pan Vojtěch abdikoval z vlastního rozhodnutí. Známe to. Přesně tak to známe. Ano, on byl odejít. A bude mít nového ministra zdravotnictví pana Primolu. Pamatujete se na ty jeho veletoče? Pamatujete se na to, jak jako šéf krizového štábu, tedy po Hamáčkovi, prohlašoval, že minimálně na 2 roky budou uzavřené hranice, že minimálně na rok budeme muset nosit roušky i venku. Pak najednou otočil a začal říkat, že se musí promořit společnost. Pak zase otočil a zase o tom povídal jinak. Já se obávám, že budeme na ministra zdravotnictví Vojtěcha ještě v dobrém vzpomínat, protože já panu Primulovi jaksi nevěřím. Jak mohu věřit člověku, který si udělal přes svoji dceru firmu se zdravotnickými potřebami a eventuálně na tom vydělává. Tedy jeho dcera, ale samozřejmě to je mladá holka, takže on. A já jsem se taky dočetl, že on obchoduje i s těmi rouškami. A tak se obávám, že podobně jako třeba ve Spojených státech, kdy mají s tím koronavirem šílené problémy, a řeknu proč, tak budeme muset nosit roušky nesmyslně i venku. Obávám se toho. Zatím nám začínají zakazovat akce, které budou víc jak, já nevím, 100 lidí nebo 50 lidí, teď už jsem četl dokonce 6 lidí nebo 10 lidí, to je jedno. Já jsem velice rád, že jsme stačili udělat ten náš nádherný, tu naši nádhernou akci na Velké dobré v době, kdy ještě to šílenství nevypuklo. Dokonce se začíná uvažovat, že se zase zavřou sportovní utkání, veškerá sportovní dění a obávám se, že budou další a další omezení pro nás, pro lidi a to všechno jenom z důvodu zastavení epidemie covidu. Taky jsem četl, že je velmi těžké přesně diagnostikovat, zda se jedná o koronavirus anebo o normální chřipku. Lékaři už na západě tvrdí, prosím vás, neposílejte děti k lékaři, když jim teče z nosu a kýchají. To jsou tradiční, klasické příznaky toho chřipkového viru. To není covid, ale znáte lidi, když se jedná o děti. Teď už se rozhodlo, že děti budou chudáci mít roušky po celou dobu vyučování. A zase jsme se dostali do paradoxu dnešní doby. Ty děti budou muset mít po celou dobu vyučování na ústech ty hadry. Samozřejmě přijdou po vyučování z těch školních vrat a zachovají se přesně tak, jako se zachovám já, když vyjdu třeba ze supermarketu nebo z obchodu, jakéhokoliv obchodu. Okamžitě sundávám tu roušku, protože se mi v ní špatně dýchá. Ty děti to udělají taky. A protože děti mají přirozený sdružovací put, tak si budou hrát a bavit se stejně v partě, bez nějakýchkoliv dodržování rozestupů. A tak se lze předpokládat, že nejvíc, nebo ne nejvíc, ale velké procento toho roznášení toho koronaviru bude právě mezi dětmi, které ovšem mají ten průběh tak lehký většinou, že nemají vůbec sebemenší příznaky viditelné, ani zdravotní obtíže, ale šíří to. A tak se obávám, že dopadneme jako ve Spojených státech a v dalších státech Evropy a světa,
že budeme ty roušky muset nosit i venku. A já jsem dneska jel přes celou Prahu a protože jsem musel jet ráno, když je špička, to znamená, že ta neprůjezdná Praha se o špičce ještě více zneprůjezdní, takže průjezd Prahou, a nedá se to objet, ta objížďka tou Prahou by byla přes 100 kilometrů, kdybych to chtěl objíždět, tak jsem sledoval, abych se nějak zabavil, projíždějící řidiče, protože ty před sebou, za sebou jsem tak moc neviděl, ale co jezdili v tom vedlejším pruhu nahoru, poté, myslím, že se to dneska jmenuje Patočkova, a já jsem tam viděl většinu řidičů nebo lidí v autech byli bez roušek. Ale pak jsem viděl poměrně dost lidí, řidičů, kteří seděli v autě sami a na hubě měli ten hadr. A to už je pro mě naprosto, naprosto nepochopitelné. Ještě bych to chápal u taxíku, protože taxikář vozí lidi a vozí různé lidi, nemůže vyloučit, že tam bude vozit nějaké nakažené. A takže aspoň měl pocit, že se tou rouškou chrání, i když ta rouška nechrání jeho, ale právě ty cestující, ty pasažéry. Takže tohle je pro mě naprosto nepochopitelné. A další pohled, další zjištění, dnes v pondělí 21. Lidé šli po ulici a většina chodila bez roušek, což je logické, pochopitelné. Ale mezi nimi chodilo taky dost poměrně lidí, kteří si tu roušku na těch ústech nechali. A já se právě obávám, a viděl jsem záznamy ze současné doby na YouTube, ze současné doby z Los Angeles, ze San Francisca, z New Yorku. No a v Americe se nosejí ty hadry všude a pořád. A ona to pořád nekončí, no bodej by to končilo. Oni už nepíší, v kterých kruzích, v kterých vrstvách se to nejvíce šíří. Jsou to ty geta, ty slamy. Jsou to ty, kde žijí ti, co nepracují, co jsou na těch dávkách. To jsou ti, kteří podporují BLM, Black Lives Matter. Tak mezi nimi se to šíří, protože neznají základní hygienická pravidla. Neznají, v podstatě neposlouchají, co se jim říká. A viděl jsem na tom videu, jak například Los Angeles, ale i v San Francisku na hlavních třídách si normálně úplně veřejně před zraky policistů píchají drogy anebo šňupají kokain. A tito lidé, jejich tam stále přibývá, a tito lidé na nějaké zdravotní předpisy a hygienické předpisy naprosto kašlou. A mezi nimi jsou ty ohromné nárůsty toho covidu. Takže jenom k tomu bych chtěl říct, dávejme na sebe pozor. Protože i když si nepředpokládám, že ten covid je tak šíleně smrtelný, protože jestli jste si všimli, tak počet těch úmrtí nám jaksi příliš naštěstí nestoupá. A slyšel jsem dokonce názor, teď to není pravda, jsou 3, 4, 5 mrtvých na covid denně, no ale já pořád čtu, když je na tom internetu, tak tam jsou počty nově nakažených a počty zemřelých, tak ty jako moc nenarůstají. Ale jsem zvědav, co nám pan Prymula připraví. Já se obávám, že zavře restaurace. Obávám se, že zruší sportovní utkání pro ty fanoušky, který tam rádi chodí, že zpřísní zdravotní řekl bych, předpisy, a obávám se, že nám nařídí nosit ty hadry i venku. A pak jsem taky viděl video, jak jeden člověk odmítl v metru si ten hadr vzít a jakým způsobem ho zlikvidovali městští strážníci. Tak jsem si to pustil potom ještě jednou, a pak jsem si pustil, našel jsem si to na tom YouTube, to video, jak oni zaklekávali ty policajti v té Americe na toho Floyda. A ono to bylo stejné. A tady se neprotestuje a tam kvůli tomu
udělali revoluci, v podstatě občanskou válku. Takže asi o tom covidu. Tak samozřejmě, vážení přátelé, telefon je zapnutý. Jo, a ještě jednu věc, co se týče toho covidu. To mi kladl na srdce můj kamarád Pepa, lékař, který samozřejmě odebírá ty speciální lékařské časopisy v originále v angličtině. A on mi říkal, že nějaká anglická firma, má sídlo v Oxfordu, se zabývala výrobou vakcíny. Do té vakcíny v podstatě aplikovala živé prasečí viry, sice osekané ty cancoury, ty chapadýlka taková, prasečí, opičí a ještě nějaký zvíře jedno, to už si nepamatuju. A to do té vakcíny dávala. A už tam musí to proběhnout ve několika fázích. Druhá fáze je, že se to vyzkouší na omezeném počtu lidí. A třetí fáze zkoušek těchto vakcín, že se to musí vyzkoušet na dobrovolnicích masivně. Tahle ta firma z Oxfordu, ArcZenta, nebo tak se to nějak jmenovalo, ale nechytejte mě za slovo, já jsem to slyšel, to jméno včera jinkrát, tak ta náhle ohlásila, že s tím dalším výzkumem končí. Že se tam objevily dva velmi závažné případy, jeden lehčí případ a zdravotní komplikace těch testujících lidí, z těch tisíců toto zkoušeli, a proto kvůli tomu končí. Na podobné bázi, tedy na bázi těch já nevím, virů, nebo co to je, těch kmenů, prasečích, opičích a já nevím, jakých ještě. A jsou to živé organismy. Oni tam do té látky dávají živý ten organismus. To znamená, že to vůbec neví člověk, co ten živý virus, nebo kmen, nebo co, v tom, že nejsem lékař, tak co v tom těle udělá za 5, za 6 let. A stejně tak ohlásila americká firma Merck, že přerušuje výzkum této vakcíny. Ty byly teprve v té první fázi, tak daleko do té fáze, jako ty Angličani nedošli. Ale, a teď poslouchejte pozorně, v tom odborném časopise se ptalo, a je to z několika zdrojů, Pepa Žižka mě upozorňoval, že to má několik zdrojů důvěryhodných. To vůbec nemělo účel nebo nemělo důvod ukončení výzkumu ti tři nemocní, těžce nemocní, protože při jakémkoliv výzkumu nový vakcín proti nemocem virovým, tak se určité procento lidí je na to háklivých a má problémy a dokonce někteří zemřou, ty dobrovolníci. Ale to neznamená, protože to je tak nízké promile, to neznamená, že těm ostatním to nepomůže a tak to testování probíhá i nadále. A najednou tady kvůli třem lidem to zastavila jedna firma, teda ta anglická z Oxfordu, a co nevidět, to zřejmě zastaví ta firma z té Ameriky. Hlavní důvod, vážení, byl ten, že ti očkovaní touto vakcínou nezískali vůbec žádnou imunitu proti koronaviru. Naprosto nula. Ta vakcína, která už sežrala spoustu milionů dolarů, ten výzkum, tak naprosto zklamal. Vůbec neléčil, vůbec nevytvářel protilátky, zkrátka byl naprosto neúčinný. To byl ten pravý důvod, proč to ta Zenta přestala vyrábět, nebo přestala zkoumat. Protože šli špatnou cestou a na ty viry ta imunita se tím nezískávala. A to je smysl přeci vakcinace, aby si tělo vytvořilo samo ten imunitní systém protilátky. Takhle to fungovalo třeba na tuberkulóze, na záškrtu, černém kašle, já nevím, na těch očkováních, co nás očkovali jako děti.
A tady ten byl naprosto neúčinný. Ani u jediného testovaného člověka se protilátky na COVID-19 nevytvořily. Jinak je to s tím už pátým kmenem v ruském výzkumném projektu, jmenuje se to Sputnik 5, už 5, ale tento vyrábí naprosto jiným způsobem. Zaprvé nepoužívá živé buňky ze zvířat, ale používá neživé buňky z lidí. To znamená, že žádný cizorodý zvířecí implementát se vám do těla nedostane. A teď už mají objednávky asi na 350 milionů dávek různě ze světa. Takže v tom časopise se psalo, popravdě, že jestliže některá vakcína by měla být neškodná a účinná, to znamená, že by si asi proti těm několika kmenům, které jsou známy toho koronaviru nebo toho covidu, takže je účinná, že to tělo si ten na tyto některé, protože to tak rychle mutuje, že se to nedá udělat absolutně proti všemu, ale že to má účinnost. Samozřejmě u nás se neustále omílá, že nejlepší vakcina bude ta americká od firmy Merck, ale my už dneska víme, a tam se to v tom odborném časopise psalo, že to je neúčinné. Nicméně, kdyby mi teď někdo řekl, nějaký lékař, imunolog, já nevím, kdo to bude mít na starosti, máme tady vakcinu, pojď se očkovat proti covidu, a já bych se zeptal, jakou vakcinou? Bude to z té americké Merck, jestli to dokončejí? A nebo z toho ruského Sputniku 5? A ten doktor vám to není povinen říct. On to taky možná ani neví. A z toho plyne jediné poučení. Nenechávat se očkovat. Já za sebe, já nikoho nenavádím, neříkám očkujte se, neočkujte se. Já za sebe tvrdím jednu věc. Já se nenechávám očkovat proti chřipce, protože tomu nevěřím a mám zkušenosti z rodiny, a nejenom z rodiny, i od přátel. Nenechám se očkovat ani proti koronaviru, proti covidu, protože tomu prostě nevěřím. Já jsem se taky dočetl, že od toho března, kdy jsme tady měli první kmeny, takže už je dalších asi 35, dokonce jsem četl 45, 50 jiných dalších kmenů, tak rychle to mutuje. A dokonce jsem někde četl, že jestliže člověk se nakazí tím covidem a vydechuje, tedy to roznáší ty viry, tak už vdechnul jiný kmen, než vydechuje. Že to mezi tím tak rychle zmutovalo, že se vydechuje jiný kmen, než jaký jste vdechli. Během pár hodin se to zmutuje. To znamená, že těch mutací toho viru, znova opakuji, možná, že mě lékaři budou teďka nadávat, ale já to viděl jako laik, z logiky věci říkám, na všechny mutace toho koronáče se vakcína jedna udělat nedá. A z toho případu, z toho důvodu já se proti tomu očkovat nenechám. A navíc nebudu vědět, odkud ta vakcína je, protože mi to nikdo neřekne. Takže uvidíme, co nás bude ještě čekat. Tak teďka mi tady poslal náš posluchač, ale máme tady telefonát, tak já si beru sluchátka a vemu ten telefonát. Tak dobré odpoledne, už můžeme povídat, dobré už mám sluchátka. Dobré odpoledne, spíš smutné odpoledne, protože začalo nám opravdu, mi připadá koncentrák. Tady s tímhle, s tím očkováním a tady to, co se nám stalo, ten stav nouze. Máme tam tyhle ty Hitlery, to je Hamáček, Babiš, Primula, Piráti, Maláčová, Schillerová, Topka, ODS, Trikolora, všechny tyhle, ještě nevím, koho jsem zapomněla, Zelení, teďkom aj ty, co jsou tam ti chvílkaři a takový tyhle, to jsou všecko, nám nevládne vláda, ale nám vládne vojsko. Vojsko, které jde podle plánu,
Je to na celém světě. Tohle očkování je smrt. Pro lidi tam teprve bude, co bude sekat všechny ty buňky a lidi budou umírat. Ty lidé, co jsou teďko mrtví, oni si je propůjčili, ti, co měli umřít, tak si je dali na nástěnku, na internetu, ti prostě umřeli svou vlastní smrti, tak si je půjčujou, jakože je to koronavir. Já tomuhle to nevěřím. Oni chtějí 7 miliard přece vyzabíjet s tím Bill Gatesem a Primula s ním studoval přece v Americe. Oni jsou jedna ruka a oni potřebují vracet peníze. Oni potřebují jemu dávat prachy. Oni potřebují tomu Primulovi dávat prachy, Babišovi prachy, Hamáčkovi prachy, ty Maláčové peníze, Schillerové, oni nás jdou likvidovat s Merkelkou, s Lejknovou, to je všecko domluvené v celé země kouli, aby se prostě těch 7 miliard lidí, co mají naplánovaný, aby se zlikvidovalo, aby už tu lidi nebylo, aby nás bylo méně. Já se prostě jí úplně třesu, protože to, co vyhlásili a ještě si tam dali na nástěnku, že prej je lidi mají rádi, že prej je Hamáček první, Maláčová druhá, Babiš, nebo Babiš je druhý, Merkel, ta Maláčová třetí, čtvrtá je Schillerová, Piráti a všichni. Teď my je nenávidíme. My je nemáme rádi, oni nám připravujou normálně aj dětem ve škole normálně plynové masky, kde dýchají prostě dusík. Lidi umírají zaživa, tak jak to bylo v Polsku. Slyšíte mě? Já poslouchám. Protože právě mě je úplně až do pláče, mě je líto, protože lidé, opravdu proberte se, toto je smrtka nachystaná, aj ten nouzový stav je pro nás smrt. Děti nám dusijou ve školách, normálně dávají nám tam ty náhubky, aby dýchali svůj dusík, aby nepracovali dobře plíce. A ten očkovací látka, to je sekat nám buňky, abychom brzo umřeli. A lidé, těch 7 miliard, co mají plán těch Slovany vyzabíjet. A tohle je všecko tady. Vojsko, které není vládou, ale vojsko, které nás jde likvidovat. Je to strašné, je to pláči. Já aj opravdu brečím, protože mě to... Ale paní Jirenko, vy si to berete moc k srdci. Ono je velice dobře, když všechny tyto informace víme, a ví to většina, nebo měla by to vědět většina lidí, ale na druhou stranu si to nesmíte tak brát. Ono se totiž nikdy nic nejí tak horkého, jak se uvaří. A ten Bill Gates chce peníze, on není doktor, ani jeho dcera není doktor, ani od Primuly. To jsou všecko jenom prostě smrťácké injekce a udělat tu koncentrát z celé země koule. Kvůli Merkelce, Lejnové a ty nejvyšší muslimové a takové ti lidi, co tady vládnou nám a oni sloužijou jim. Toto není vláda, to je sluha vojenská a ne vláda. A ještě aj Zeman dá Primulu, panenko svata. No já budu končit. Mně je to hrozně líto. Zatím naschle. Paní Jirenka si to opravdu moc bere. Tak já jsem ale chtěl říct ještě jinou věc. Teď mě to paní Jirenka připomněla. Díky tomu, že nám tak šíleně zapleveluje ten koronavirus veškeré mediální prostory, tak se úplně zapomnělo na dvě věci. Za prvé, že nám tady Hamáček chce navrhnout novelu ústavního zákona kvůli nouzovému stavu nebo výjimečnému stavu nebo já nevím jakému jinému stavu, ale tam v podstatě chce, aby byla zrušena nedotknutelnost vlastnictví. Víte, co to znamená? Jestli mám vlastní dům a přijde nějaký úředník podle tohoto zákona, pokud by se přijal, a řekne, ty tady máš moc prostoru, dostaneš tady nějakýho nájemníka, to tady bylo v 50. letech, já si na to pamatuju, protože mi babice tam takhle chtěli nacpat nájemníka do baráčku. Tak to je něco hrozného, o tom se nemluví. A znova Evropská komise prohlásila to Ursula von der Leyen, chtějí donekonečna znova a znova obnovit Dublin 4, to znamená nacpat nám sem nařízením tolik migrantů, kolik budou chtít, aby nás zničili tak, jako jsou zničeni oni. A to se dneska vůbec neřeší.
Já se o tomhle budu bavit ve středu s Tomiem Okamurou, protože to považuji za velmi závažné. Tomio Okamura rozvířil petici proti vybudování těch center pro ty migranty ve těch čtyřech krajích: Praha, Ústecký kraj, Jihomoravský kraj, já nevím jaký ještě. Ale nehovořil tam o té podstatě. O tom, co pronesla v tom projevu o stavu Unie Ursula von der Leyen, že chystá prosadit pakt o migraci, zlegalizovat všechny migranty a nařizovat státům, a jedná se především o státy východní a V4, nařizovat jim, kolik musí bezpodmínečně vzít migrantů a musí se o ně postarat. O tom by se mělo teď mluvit. Proti tomu bychom měli bojovat. A stejně tak proti tomu nedotknutelnost osoby. To víte, co to znamená? Zatím mě policie může perlustrovat, na to má právo, i když mě to leze na nervy, ale nemají právo vám v podstatě na vás zakleknout. Pokud by ten zákon Hamáčkův prošel, takže by tam byla ztráta nebo zrušení nedotknutelnosti osobnosti, tak oni by mě mohli, kdybych se jim nelíbil, kdykoliv vzít a zavřít mě na nějakou určenou dobu do nějaký vyšetřovací vazby, a tam by nás mohli klidně těch 48 hodin, nebo jak je to dlouho, mlátit. A o tom se taky nepíše, nemluví. A mělo by se mluvit, protože jestliže je zásah do osobní svobody člověka, že musí mít na ústech tu roušku, tak tohle už je fašismus. Bez jakýchkoliv příkras. Takhle to fungovalo v nacistickém Německu, Hitlerově Německu. A pan Hamáček tohle to chce prosadit. Takže o tom se budu taky bavit, a na tom bychom se měli soustředit, vážení přátelé. Ten koronavirus, ten tady bude pořád. A já jsem přesvědčen o tom, až zničí ti, kdo to rozpoutali, tak jak říkala paní Renka Bill Gates, tak až zničí ekonomiky, až státy budou totálně vydrancované, tak ho zase pomaličku stáhnou. Ale tohleto, to nás ohrožuje teď a hned a strašně. Proti tomu bychom měli získávat informace a bojovat. Já jsem zapomněl říct, vážení přátelé, dnešní pořad bude jenom do 18.30, protože od 19 hodin mám pořad s pány biskupy Timotejem a Metodějem, a nebude to tentokrát pořad jenom o věcech víry, ale bude se to týkat i dalších informací o zrůdnosti tohohle světa. Nenechte si to. Tak já se podívám na SMSky, přišly mi nějaké, tak jenom se to otevřu. Pěkný podvečer, pane Kapale, chci moc poděkovat za perfektní pořady a nejlepší alternativní médium, co existuje v našem éteru. Doufám, že se někdy osobně setkáme na srazu Svobodného rádia. Chci se optat vás jako vlastenci, jestli považujete brněnskou velkou cenu MotoGP jako klient České republiky a jestli podpora státu je na místě. Já osobně navštěvuji velkou cenu Brna od 3 let. Díky, Michal z Brna. Pane Michale, já jsem fanoušek motorismu a býval. Teď už, jak je člověk starší, tak už ty priority se mění. Na velké ceně motocyklu Brna jsem byl jednou, ale když si tam jezdívala i závodní auta na velké ceně Brna, a tam jsem jezdíval a točili jsme z toho dokumentární filmy, tehdy ještě na 8 kameru. Natáčeli jsme na magnetofon zvuky a pak jsme to synchronizovali dohromady, aby z toho bylo, protože nebyly zvukové filmy a kamery zvukové, ty byly šíleně drahé, to jsme neměli. Tak si pamatuju dodnes, a nedávno jsem se zrovna na to díval, na ty fotky, dodnes si pamatuju, jak jsme tam byli úplně u vytržení, když se tam objevilo upravené okruhové Chevrolet Camaro.
je to už řada let, ale byl jsem tam asi třikrát. A osobně považuji velkou cenu motocyklu, teda GP, za klenot České republiky. Má to tradici, však se ten okruh jmenuje Masarykův. A já bych se přimlouval nejenom za to, aby se zachoval pro budoucnost, ale aby se tam znova objevily i takové velké akce, co se týče těch aut okruhových. Protože ať se na mě mostečáci nelíbějí, nezlobí, já jsem se byl podívat i na okruhu v Mostě a já jsem jezdíval do Farinek se dívat a ten okruh brněnský se mi líbil hrozně moc. Buď jsme jezdili k Farinkám, nebo k Myslivně. Takže ano, pane Michale, já jsem proto, aby ten velká cena GP, tedy motorek, aby byla zachována a taky to považuji za klenot České republiky. Ten, kdo tam nikdy nebyl na takové akci, tak si neumí představit tu atmosféru, tu vůni. Já jsem léta jezdil točit dokumentární filmy a i pro Českou televizi si to od nás kupovala pan Luděk Brábník, tak jsme jezdívali s takovým týmem malým točit automobilové soutěže. A velice často jsme jezdívali, tehdy to byla Valašská zima, tak jsme tam jezdívali mrznout. Úžasné, ten rok, já myslím, že to bylo 85, tak se to jelo ve sněhových opravdu bariérách, bylo to něco nádherného. Jezdili jsme nejdřív teda na Barumku, do Zlína jsme jezdívali. Jezdili jsme i na rally Tatry, samozřejmě jsme jezdívali na všechny soutěže, které se u nás jezdili. A můžu říct, že na těch automobilových závodech jakéhokoliv druhu, jezdili jsme i na autokros do Nové Paky třeba, tak, anebo tady do Poříči nad Sázavou, tak je to něco úžasného. Pro lidi, kteří mají rádi motorismus a auta, tak to prostředí, ten spálený ricin, to je špec, ten volej, co používají, to je speciální, zkrátka my jsme tam byli vždycky šťastní. A ti, kdo to neznají, tak ať se tam někdy jdou podívat, a je to jedno, jestli jsou to motorky nebo auta, ale mělo by se, velká cena motorek v Brně má velikou tradici, jezdili tady od Franty Šťastného přes Agostiniho. Dneska už ty mladí ho ani nepamatují, kdo to byl Agostini na MV Agusta, když tady jezdil. Jezdil tady Mike Heilwood a takovéhle mistři světa, takovéhle ESA. Teď tady jezdí současní. Tak jestli bych mohl, tak bych se přimlouval, aby se stát, když může spát peníze do všelijakých blbostí, tak aby se postaral o to, aby ta velká cena Brna zůstala. Tak jdu dál. Zase to musím otevřít, protože to je dlouhé. Hezký den, vážený pane Kapole. Chtěl bych vaším prostřednictvím poděkovat panu Valenčíkovi za jeho statečnost a obhajování svých názorů v boji s koronavirem. Jako matematik bych i lékařům doporučil rozšiřovat matematické obzory. Matematika pohled na spoustu problémů může prohloubit. Odpíračům roušek bych chtěl připomenout, že na zacpávání úst jsou sofistikovanější prostředky než nevinný zdravotnický materiál. FFP2 chrání nejen okolí, ale i nositele. Důsledky rozvolnění opatření budou bohužel velmi znatelné do 2 měsíců. Nyní umírá zatím málo lidí, protože v srpnu se nakazili především mladí lidé. Velice rád poslouchám vaše zajímavé pořady. Přeji hodně zdraví, Pepa z Liberce. Pane Pepo z Liberce, pokud by bylo dostatek těch respirátorů, a to ne těch jedniček, ale těch FFP2, které opravdu tam mají ten výdechový ventil, tak by to bylo podle mého názoru mnohem a mnohem účinnější nežli ty jakési hadrové roušky. Jenomže já, abych se vám přiznal, já ani nevím, kde bych se na tento respirátor měl zeptat. Kdyby to někde měli, já bych si ho koupil.
když už teda musím něco mít na tom obličeji, ale protože to nevím, no tak nosím tu roušku. Teď jsem dostal zase jako důchodce od babiše nějakou roušku, předtím už jsem dostal nějaký dezinfekci, ta dezinfekce na ty ruce, to je dobrá věc. A zase ještě jednu věc bych popotnul. Já jsem přesvědčen o tom, že důležitější než rouška v těch nákupních centrech je vydezinfikovat si ruce, když odevzdáte ten vozejk, než odevzdáte ten vozejk, před i po. Tam jsou ty dezinfekce, koukal jsem, že to málo lidí používá, takže když tam jdete, tak si to vydezinfikujte a když odcházíte, tak taky. Protože na ty vozejky šahá kdokoliv a tam ten koronáč může ulpívat. A potom je lepší doma, když přijdete domů, tak si důkladně umýt ruce mýdlem, jak říkal Radim Valenčník, že to je to mýdlo, je nejlepší ochrana. Tak to bych jako doporučoval. Jinak ty roušky, já s nimi souhlasím, co se týče v těch obchodech, co se týče v těch vnitřních budovách, tam, kde se shromažďuje hodně lidí. Je to nepříjemné, mně se v tom strašně špatně dýchá, už jsem starý chlap, jo, takže se mi v tom strašně špatně dýchá. Když bylo teplo, tak za půl hodiny jsem to měl mokré, a protože každý člověk, když dýchá, prská, takže vždycky jsem se už těšil, až budu moct vypadnout z toho baráku a tu roušku si sundat. Ale máte pravdu, ten respirátor dvojkový, ten by byl mnohem a mnohem účinnější než všechny ty roušky dohromady. Tak mám další, vemu SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale. Ano, budeme vzpomínat na exministra Vojtěcha. U nového to bude pořádný střet zájmu a zřejmě pořádný teror, včetně nucení očkování. Ano, to jsem nezmínil. Dnes jsem pochopila, proč byl včera Adam Vojtěch u Moravce tak klidný a v dobrém rozmaru. Je skupina lékařů, kteří vůbec nedoporučují roušku delší dobu nosit. Jsou mezi nimi i onkologové. Zase se našlo několik jedinců, co nepůjdou volit, že s rouškou nejsou svobodní. To je logika, Iva. Paní Ivo, já jsem dneska zaznamenal, respektive Soňa Zikmundová mi to říkala, že zaznamenala jakýsi rozhovor s nějakou lékařkou snad z největší nebo velké pražské nemocnice v Motole, která tam říkala, že tam nemají téměř žádné nemocné s koronavirem, že tam mají jedno, a to je veliká nemocnice motolská, že tam mají snad jenom jednoho toho nemocného na tom přístroji, ještě to starší člověk, a jinak, že tam nemají ani mrtvého v poslední době nic, takže ono opravdu, ten koronavirus zřejmě mutuje a je slabší a slabší. Nicméně já se obávám, že Primula v rámci toho, že má tu, je to střet zájmu jako bejk, že má přes tu dceru tu firmu s zdravotnickými potřebami, tak jsem přesvědčen o tom, že bude prosazovat povinné očkování tou vakcínou. A já znova opakuji, už vyhrožoval o tom jednou, že ti, kdo se nenechají vakcinovat, takže v případě onemocnění si budou muset tu péči hradit sami. A já se ptám, kdo z vás, vážení přátelé, když dostal chřipku, tak chodil pro recepty k lékařům. Já jsem měl letos chřipku, že jsem myslel, že umřu. Jsem tak jako vnitřně podezřívavý, jestli už to nebyl covid, protože to bylo koncem ledna. A co jsem dostal? Dostal jsem nejdřív ze začátku, abych si bral paralel na takový větší známý věci, no pak mi dali nějaké antibiotikum, který vůbec nefungovalo, a nebýt kamaráda lékaře Pepi Žižky, který mi elektronicky poslal recept na Tamiflu, tak jsem se z toho snad nevyhrabal. A to Tamiflu mi, protože to je antivirotikum a bylo to původně proti prasečí chřipce, aspoň vidíme, že
to má nějakou souvislost. A já jsem 3 dny spal v setě. Jak jsem si lehnul, tak mě strhal kašel. A potom Tamiflu, já to tady opakuju znova, ale musím, za 2 dny mi bylo dobře. Za 2 dny a předtím antibiotika a nic a týden, 10 dní, po Tamiflu mi za 2 dny bylo dobře. Já z osobní zkušenosti jsem přesvědčen, SARS 1, COVID, prasečí chřipka a tyhle ty všechny, je to na jedné bázi. Je to na jedné bázi. A Tamiflu mě v podstatě zázračně pomohlo. A teď tady mám i já to přečtu, je to mail, mi to poslal, je to ta obsáhlý mail, nebudu ho číst celý, protože to je mail na 20 minut, ale je to o tom léku na COVID-19. Polský lék, který funguje proti COVID-19, se jmenuje, prosím, Neozin Forte 1000 mg. Ještě jedno zopakuji. Neozin Forte 1000 mg a je v dostání buď jako kapky k perorálnímu podání, teda ústnímu podání, a že se to vypije, anebo v formě tablet. To balení je po 10 nebo 30 tabletách. Dále pak mají lék Groprinosin 500 mg, ten je sice slabší než Neozin Forte. Tyto léky obsahují totiž stejnou látku jako lék Isoprinosin, o kterém se zmiňoval epidemiolog a imunolog dr. Beran. Isoprinosin je, jak jste v našem rozhovoru poznamenal, u nás prodejný pouze na lékařský předpis. Faktem je, že tento lék, tedy náš Isoprinosin, tedy u nás, je zařazen mezi imunologické léky, kdežto ty polské varianty jsou vyloženě antivirotika a v Polsku jsou dostupné bez lékařského předpisu. Jde o to, že jak Neozin Forte, tak Groprinosin obsahují látku Inosinum Pranobexum, což je hlavní složkou i našeho Isoprinosinu. Takže tady píše, že se náš posluchač pokusí ten lék nějak sehnat. A ještě jeden velmi důležitý fakt. Našel jsem na internetu spoustu lekáren, které zásilku po objednání odešlou i sem do České republiky. Poplatek za mezinárodní dopravu se různí od 75 korun do 400 korun. Samotný lék v Polsku stojí okolo 40 zlotých, v přepočtu asi 250 korun, což je pakatel v porovnání s americkým Remdesivirem, jehož cena je okolo 64 tisíc korun. A navíc jsou známé případy, že tady v České republice na léčbu Remdesivirem zemřeli asi 3 lidé. Myslím si písata, že to bylo v Brně. Hovořil jsem, ten Isoprinosin je levný, je příliš levný a vyrábí ho asi 40 firem, takže je pro ty firmy nerentabilní, pro ty hlavní firmy farmaceutické. A proto jej nikdo neprotlačuje. Takže v podstatě oni tvrdí nějak ty lékaři na vyjádření toho lékaře imunologa Berana, epidemiologa imunolog Berana, že by se musel provést nějak, aby se ten Isoprinosin, aby se mohl běžně psát a používat proti COVID-19, že by musel projít novýma klinickýma zkouškama. Ale já taky nevím, proč by to muselo projít, když už všema zkouškama dávno prošel a je to lék známý 40 let. Takže tady ještě, kdo by měl zájem, mi náš posluchač poslal lékařskou studii a příbalový leták Neozinu, teda toho polského Neozinu Forte, tak může mít, jako každý takový lék, může mít i vedlejší nebo nežádoucí kontraindikace, ale v nejhorších případech k tomu dochází u jednoho člověka z 1000. Není to smrtelné, prosím vás. A já jenom dodávám, vzpomeňte si, nebo přečtěte si příbalový leták
třeba na jakýkoliv homeopatický lék nebo na obyčejný lék nebo na nějakou tu, jak jsou ty přírodní léčiva, třeba od firmy Hadek, tam musí psát podle norem Evropské unie, že v určitých případech jeho použití může skončit i smrtí. To se píše skoro u každého léku a ty výrobci se tím, a Evropská unie, která to schvaluje tady u nás, tak se tím jistí, že my jsme vás varovali. Proto já říkám, nečíst příbalové letáky. Jsou zavádějící, lživé a odrazují lidi od toho, aby si ty léky brali. Takže asi takhle. Takže já moc krát děkuju za tuto informaci Michalovi z Havlíčkova Brodu. Jsem rád, že jsme se opět potkali na velké dobré hodi, prohodili spolu pár slov. Ono je to totiž těžké, protože tam je takových kamarádů, známých, posluchačů, které znám z těch mailů, telefonátů, takže každý by si chtěl popovídat a je jich hodně, takže já musím přebíhat, ale každopádně bylo to krásné setkání. Já jsem tomu velmi rád, že jsme to stihli ještě v době, kdy ten koronáč tady nezešílel naše představitele. Tak tady dokonce čtu, že Donald Trump už dávno vyhlásil stané právo ve Spojených státech, ale to je kvůli ne koronaviru, ale to je kvůli těm protestům. 11. září zákaz po 19. hodině vychází, no ale oni tyhleti Black Lives Matter na něj kašlou, dělají ten bordel furt. Tak já jdu na další SMSky. Dobrý den, pane Kapole. Není to jen o útlaku osoby. Spojila bych to i s nedobrovolným očkováním. Zdraví Tomečková. Ano, paní Tomečková, já jsem o tom hovořil, protože oni chtějí, Primula to chtěl, uzákonit očkování, ale paní doktorka Eleková, když jsme se o tom bavili, tak ona nám citovala zákon, který tvrdí, že to musí být pouze se souhlasem toho očkovaného, protože každý člověk má právo nakládat se svým tělem podle svého uvážení. Víte, já si pamatuju, že byly doby, to bylo, když jsem byl malý kluk, tak oni prostě nařídili, já to chápu, bylo to po válce, nebylo to uzákoněné, nebylo to nikde nic, zkrátka nařídili potravinové lístky a když si někdo chtěl koupit něco nad rámec těch potravinových lístků, třeba tam měli, já vím, můj děda dost kouřil, to měl zvyk z první světové války, ze zákopů a z ruského gulagu a tak ty tabatěnky, jak tomu říkal, mu nestačily a tak oni to jednoduše nařídili, jo, že budou lístky, no a byly. A všichni to museli dodržovat. A jak to šlo, jak to potom dopadalo? Když někdo chtěl toho navíc, třeba někdo třeba pro děti sádlo nebo máslo nebo něco takového, no tak museli jít na černý trh ke keťasům, kde to stálo několikanásobně víc. A takhle to bude i s těma povinným očkováním. Člověk se třeba řekl, já se odmítnu nechat vakcinovat proti koronaviru, a pak dostanu, já nevím, co bych mohl tak dostat za nemoc běžnou, no, řeknu, těžkou chřipku. A pan Primula vyhrožoval, že si budou muset, a potvrdil to i tehdejší Vojtěch, že by si ti odmítači vakcinace museli platit veškerou léčbu sami. No tak si ten paralel, nebo co se to tam na to dává, koupím. No. Takže... Ale zase na druhou stranu je to omezování lidské svobody, tyhle ty zákazy. Ale zase, já si pamatuju, jako děcko, když jsem chodil do školy, takže bylo povinné očkování proti černému kašli, černým neštovicím, tím pravým, tuberkulóze, záškrtu, potom ještě kvůli tomu tetanu a tak.
A nikdo z nás, ani z mých rodičů, neřešil, jestli to je nebo není svobodné. Zkrátka to nařídili, tak se to všichni dodržovali. Ovšem to bylo očkování jiné. Tehdy nebyl jeden známý, jeden jediný případ, že by na to někdo onemocněl nebo se mu udělalo nějak blbě. Naopak řekl bych, že se vymítily nemoce. Až do 90. roku jsme tady v podstatě neměli u nás v České republiky jeden jediný případ otevřené tuberkulózy, tedy té nakažlivé. Jak začali chodit ti gastarbeiteri, hlavně z Ukrajiny, tak se nám to sem zase zavleklo. Prakticky jsme před 90. rokem měli zlikvidovaný svrap. Já si nepamatuju, že by se někdy psalo o tom, vši ty jsou nezničitelný, ale svrap. Teď jsem četl, kolik případů svrabu se ve škole objevilo, jo, a tak dále. Takže uvidíme, jak nás budou zase nutit k tomu očkování. Ale já se budu bránit, já se očkovat nenechám. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kapal. Jen malá připomínka k těm rouškám. Ve školách jsou nařízeny i ve třídách, ale na internátech a domovech mládeže je nosit nemusí. Tyto mají z roušek výjimku. Ale vždy tam se potkávají mladí z celé republiky. To jsou paradoxy. Posluchač Vláďa z Jižní Moravy. No vidíte, tohleto děkuju za informaci, to jsem nevěděl. Tak si vemte, oni půjdou do školy, budou muset mít roušky, když jsou na internátu, pak se vrátí do internátu, ty samé děti, teda mladí, a už ji tam mít nemusí. A to jsou právě ty nesmyslnosti, které tady vládnou. Jestliže tam jsou v jedné třídě a potom jsou na nějaké ubytovně, tak jsou v podstatě, by měly mít roušky pořád. A protože oni nemůžou nařizovat roušky v soukromí, no tak na těch domovech, který má ten statut jako soukromé obydlí, tak to nemůžou nařídit, nebo nechtějí, to nevím. A tak jsou tyhle ty paradoxy. No a dneska jsem se dočetl, že pan Prymula už se vyjádřil tím, že pravděpodobně zavření druhého stupně škol lze očekávat v nejbližší době. Takže nám zase děti z toho druhého stupně, tedy od té páté třídy, zase nechají doma. Jak už teďka jsou zavřené vysoké školy, uvažuje se o středních školách, jak to s tou vzdělaností nejenom u nás, ve světě bude, no jak to bude, oni nepotřebují vzdělaný lidi, oni potřebují blbce, ty se dobře ovládají. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, prosím vás, kdo je to ten pan Bezák? Viděla jsem záznam ze setkání vlastenců a měla jsem pocit, že když kladl otázky, tak záměrně mluvil dlouho. Neměla jsem z něj dobrý pocit. Děkuji vám za vaše pořady, moc vás zdravím, Iva z Prahy. Paní Ivo, já pana Bezáka žádnýho neznám. Jestli myslíte toho člověka, co tam byl v tom modrém tričku, tak to byl souputník pana Černohorského, přijeli tam spolu, seděli tam vedle sebe, takže samozřejmě, že on mluvil tak dlouho proto, aby se nedostalo na naše hosty. To byl celý ten záměr. No a protože jsem udělal velkou chybu, co se týče organizační struktury, tak jsem ho nemohl vyhodit. To už se nestane, protože od příštího setkání to bude mít specifický statut, toto setkání, a všichni, kdo budou mimo tento statut, tam nebudou mít přístup. Je to velice, velice lehké a legislativně dobře opatřené, takže se zlepším, polepším se. Ale opravdu jsem nevěděl, kdo to je, neznal jsem ho, v životě jsem ho neviděl, v životě do rádia nevolal, žádnou SMS-ku s tímto jménem. Byl to člověk, který to tam přišel rozbíjet. Proto mluvil dlouho. Tak máme telefonát, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Kapale, Lubor Pešek z Adamova. Zdravím. Chtěl jsem vám říct takovou perličku. Přiznám se, teďka jsem došel, ale možná, nevím, jestli už to někdo říkal z posluchačů, kdyby jo, tak když tak mě zastavte. Představte si, teďka budu mluvit za svoji přítelkyni, která se stydí,
teďka mě asi zabije, protože se na mě culí, jak ji pomlouvám, ale budu interpretovat. Ona je ve skupině proti rouškám a nebudete věřit teďka, co tam se stalo za jeden příběh. Jeden z té skupiny tak měl jet s celou rodinou do zahraničí. A v rámci tady tohohle měl být testovaný, no a proto byl na ty testy přihlášený, takže všechno klapalo. Jenomže on si to den předtím rozmyslel, že prostě teda nikam nepojedou, takže na ty testy nešel. A nebudete tomu věřit, na druhý den mu došel výsledek, že je koronavirus pozitivní, i když testovaný nebyl. Takže trošičku mi to připomíná takové naplňování čísel, i když ty testy se neuskuteční, když si stěžoval, nebo když se chtěl prostě dozvědět, jak je to vůbec možné, že má výsledek pozitivní, i když nebyl testovaný, tak všichni ho odbíjeli v nemocnici, no a hygienu mu samozřejmě nařídila karanténu. Takže jenom chtěl jsem říct, že vznikají takovéto případy, aby se o tom vědělo. Kdyby náhodou někdo měl chuť, tak mohl bych dát jako info i na toho člověka, přímo i do té skupiny. Takže lidi, kteří znají můj mail, tak je můžou poslat. Ti, kteří neznají, tak jestli chcete, já vám ho klidně teďka uveřejním, lubor.pesek@post.cz. Takže kdo by měl zájem z posluchačů, můžu mu dát větší informace, aby se přesvědčil o tom dotyčném člověku. Může se ho přímo na to zeptat. Ale můžu vám říct teda, že je to otřesné, v čem žijeme. Takže ano. Chtěl jsem hlavně, aby se o tady tomto vědělo, toto se nesmí zatajovat. A ani bych se nedivil, kdyby se posluchači přidali, že mají třeba taky podobné zkušenosti. Takže nechám to na vyjádření vás všech. Jenom prostě přináším tuhle novou informaci. Já bych jenom poprosil všechny vás, naše posluchače, abyste mě poslali maily, zdali znáte ve vašem okolí někoho, kdo by byl nemocný s COVID-19 anebo kdo by byl pozitivně testován. Pane Lubore, já jsem dostal mail od jedné naší posluchačky, na které umřela babička v požehnaném věku a když podepisovali úmrtní list, tak tam bylo napsáno, že měla COVID-19. Ptala se sester, žádné testy té babičce nedělali, protože ona tam opravdu do té nemocnice přijela umřít a už byla stará a umřela snad za 2 dny. Žádné testy jí nedělali, ale na úmrtním listu bylo napsáno, že byla pozitivně testovaná na COVID. Ano, to už je stará známá věc a však existuje to vydírání, že prostě buď napíšou, že je pozitivní na COVID, anebo nezaplatí, nebo jak je to s tím pohřbem, že neproplatí pohřeb. Já teďka přesně nevím, jak to je, ty informace oni si šíří, jako pořád je to z každé strany, ale myslím si, že víte, o čem mluvím. Ano, taky jsem to slyšel. Jako je to, já jenom říkám, přišel jsem prostě s touto informací, nebudu dále zdržovat, jenom bych chtěl prostě, aby jste o tom vy a hlavně posluchači věděli, protože oni už fakt neví, to jako takhle, všichni nám zazlívají, že my jsme netolerantní, že my jsme bezohlední, že nenosíme roušky a tak dále, ale já si myslím, že nejenom já, ale celá naše rodina a věřím tomu, že spousta posluchačů Svobodného rádia a troufám si říct, že určitě i vy, neměli bychom s tím problém to dodržovat. Kdyby doopravdy byla nějaká pandemie, tak všichni jsme přece rozumní lidé. Jenomže doopravdy už je toho až moc, co nesedí. A oni si doopravdy přesně tak. Já mám připravených asi 4 nebo 5 otázek, které by mě přesvědčily a byl bych ochoten potom tu jejich pandemii dodržovat. Jenomže oni nedokážou nikdo na to odpovědět. Já jsem říkal, když mě to někdo zpochybňoval, tak říkám, tak si dostaňte místo koronavirus chřipka a na všechno dokážete odpovědět. To jsou jednoduché věci. No, nebudu to udělat zvyšovat. Přesně tak a navíc máme možnost porovnání, protože ta chřipka většinou trvá půl roku a tam máme tam ty čísla za půl roku, to znamená od podzimu do jara, ta sezóna chřipky, tak můžeme porovnat čísla smrtnosti a onemocnění a můžeme porovnat na koronavirus. Já si pamatuju jenom, že letos za loňskou chřipkovou sezónu onemocnilo na 300 tisíc lidí, jenom v Jihočeském kraji na 100 tisíc lidí a bylo tam asi 1700 mrtvých, kteří umřeli na tu chřipku. Obdobný dlouhý proces teď trvá s koronavirem. Máme 470 mrtvých
a asi 26 tisíc nemocných, nebo tak nějak. Teďka mě nedržte za slovo, protože já to tady před sebou nemám. Tak z toho důvodu já tvrdím, že je to přehnané. Já neříkám, že ten koronavirus tady není, ale je to všechno úmyslně přeháněné, aby lidi dostali strach a aby měli právo nás osekávat, jak budeme chtít. Teda jak oni budou chtít. No, jim ta čísla celkově vůbec nesedí. Jak právě na srazu jsme se o tom bavili s Pavlem Skladna, že jako taky si jako to krásně pěkně zanalyzoval a poznamenal, kdy on říkal, že přišli s novou informací. 100 tisíc nových případů jako nakažených a už jich je celkem 20 tisíc. No. Tak jako už, když už ani tady toto nikdo, jako nikoho nezarazí, tak jako potom je to těžké. No. A tady, no, mám, prosím vás, informaci z toho z New York Times, které tam zkoušeli, jakým způsobem se, nebo ty novináři zjišťovali, jakým způsobem se testuje a to, a zjistili, že většina těch testů na koronavirus byla falešně pozitivní. A to, prosím, bylo v New York Times. Takže těch indicí my všichni víme, je hodně. Přesně. Dobře, tak. Tak jo. Takže já už nebudu zdržovat, rád jsem vás slyšel a běžte se. Mějte se. Naschranou. Tak je to právě, že tam je velice moc nesrovnalostí s tím řeším, takže já jsem přesvědčen o tom, že se to schválně nadsazuje, aby jsme měli lidstvo mělo strach. Ono to není jenom u nás, ono to je po celém světě. Ale znova opakuji, prosím vás, virus nebo koronavirus na nemoc COVID-19 tady je rozšířený hodně. Dostalo to šílené množství lidí, snad 400 milionů lidí už. A v některých státech tam jsou, v těch velkých státech jsou tam desetitisícové a úmrtí. Nicméně musí se to srovnávat s obdobným virem jiného typu a porovnávat ta čísla a porovnávat je objektivně, abychom my, obyvatelé, a teď nemyslím na Českou republiku, ale světa, mohli sami zjistit podle těch porovnání lékařů, co je nebezpečnější a před čím se chránit. Takhle mi to připadá, že se na všechno ostatní zapomíná a straší se jenom koronavirem. Tak, další dotaz. Pane Kaple, zdravím, chtěl jsem vás poprosit, zda byste mohl vzpomenout v vašem pořadu úmrtí pana generála a prezidenta Svobody, které bylo 20. září před 41 lety. Dík, posluchač Josef. No jo, máte pravdu, já jsem to včera četl, ano. 20. září zemřel generál a prezident Ludvík Svoboda. Já jsem ho považoval od mládí. Jsem ho považoval za velikého Čecha. Můj otec byl zarytý komunista. Dostal 15 let Jáchymova protistátní činnost. On žádnou protistátní činnost nedělal, on jenom byl na docela vysoké funkci a odmítl vstoupit do KSČM, tak z něj udělali zrádce, dostal 15 let. No, seděl tam 5 let, jenom pak dostal milost a pustili ho. Stejně mu to podlomilo zdraví, že byl na té svatý Barboře. A i on, jako zarytý antikomunista, který mu zničili v podstatě kariéru a život, tak uznával armádního generála Ludvíka Lišku. Můj děda, který bojoval v první světové válce, tak se rozhodoval, když byl v Gulagu, jako přeběhlík hned v prvních dnech první světové války na ruské frontě, zdali se má dát k ruským anebo k francouzským legionářům, protože tam přijeli do toho sibirského Gulagu, kde byl, tam přijeli ty emisaři. No a nakonec se tedy rozhodl pro Francii a já jsem se ho ptal, proč si nešel do Ruska, kdy tam by si šel dřív do té armády. On říkal, ale v Rusku byla zima. Hrozná zima. Francie, tam bylo teplo, tak šel do Francie. Ale i on hovořil, protože se setkal osobně s
generálem Svobodou, nebo v té době to byl plukovník, nebo nějaký kapitán, nebo co to bylo, protože on působil Ludvík Svoboda v ruských legiích, tak si ho taky vážil. A taky komunisty nemusel. A proto mě strašlivě vadí ten neskutečný trotl, který se chce stát ředitelem České televize. Mám teď na mysli z té Novy, nebo z České televize, já nevím, kde vůbec vystupuje, na České televizi ten Jakub Železný, který ho naprosto devastuje. A já jsem slyšel jednoho vojáka, který byl v Zálivu v 90. roce v té válce a říkal, že by tomuhle člověku přál, aby se jednou ocitl pod dělostřeleckou palbou. A on říkal, že by se vrátil pokálený až na hlavě, že by to do smrti neumyl. A generál Svoboda těmito těžkými boji procházel a se ctí. Takže ano, generál Svoboda patří mezi významné, velmi významné muže české historie. A včera, 20. září, to bylo už 41 let. A já jsem byl v Praze, jsem jezdil po Praze. V té době jsem tam rozvážel zboží nákladňákem. A v době, v den konání pohřbu generála Svobody jsem měl jet se zbožím na ulici Bělohorskou číslo popisné 16. Tak to je hned tam pod tím odbočkou nahoru na Strahov. A tam právě tudy šel ten pohřeb, tam těmi místy, takže si tam policajti zastavili. A na 3 hodiny, co trvalo, to zastávka té dopravy, tak mě to vůbec nevadilo. Naprosto mi to nevadilo, protože jsem tím, že jsem tam s tím nákladákem stál, tak jsem mu i tím na té poslední cestě dal úctu. Je to tím, že já jsem jezdíval směrem z té Bělohorské okolo po ulici Jelení, Chodkovými sady a tam tudy ten průvodčel a já jsem se tam tudíž nedostal. Takže zažil jsem to na vlastní kůži. A děkuji za připomenutí panu Josefovi. Děkuji za připomenutí. Tak zdravím, můj kolega má covid. Ajaj. Trvá to 14 dní, teploty 39,5, ztratil čich, únava, jeho manželka ztratila jen čich. Lubomír Ajmut, upřesňuji, teplota až 39,5, jinak mírnější okolo 38. Ano, to je jeden z faktorů, děkuji Luboši, jeden z faktorů, Luboš Ajmut, náš spolupracovník a veškeré archivní materiály, vážení přátelé, které si pouštíte, z našeho rádia, tak jsou dílem právě Lubomíra Ajmuta. My za to děkujeme. Tak ten ztráta čichu a chuti je jako prý nejlepší v podstatě diagnostika, která může naznačit, že tam ten covid bude. Je to zajímavé, ale tak ono u starších lidí, co jako u mě, ten čuch už není takový jako u 20-letých. I ta chuť už je to těmi lety jako potřebovaná. Nicméně moje rada, teda rada Soni Zikmundové, když jsme se o tom bavili, je, abych to řekl přesně, nečuchejte k něčemu, co voní málo. Protože jestliže si vezmete voňavku vaší paní, parfém, a čuchnete si a ucítíte tu vůni, tak je to v pořádku. Ale jakmile ji neucítíte, tak zkuste nějakou jinou vůni silnou, a když ani tu, třeba cibuli, rozkrojenou, vymačknutou, a když ani to neucítíte, tak to je nejvyšší čas se jít nechat otestovat na ten koronáč a pokud by to byl těžší průběh, tak schánit ony léky z Polska. Takže to je jediný případ, který nám tady posluchači zatím řekli, že u nich je někdo známý s koronavirem. Tak teď je mu telefon z Anglie, protože se mi objevilo, že to je ze Spojeného království, takže ho vemu. Dobré odpoledne.
Dobrý podvečer, pane Kapal. Ivan Anglie. Já vás zdravím. Chtěl jsem taky přiložit polínko ohledně toho covidu. Mně se moc nelíbí takový ten narativ, jak se bavíme ohledně změny třeba toho ministra zdravotnictví, že tam bude Prymula a že to bude horší a že budou povinné očkování a tak dále. Já si myslím, že ten Prymula to je člověk normálně z masa a kostí jako každý jiný a naopak si myslím, že není čeho se vůbec bát, ten člověk se bude zodpovídat podle mě prokurátorovi a jestli mě teď poslouchá, tak mu tím vzkazuji, Prymulo, budeš se zodpovídat prokurátorovi, protože za všechny ty rozhodnutí proti lidu a tady ty výmysly o tom covidu, protože já jsem slyšel, a nejenom já, spousta lidí slyšelo, například 300 lidí zemře za jeden den v České republice na různé nemoci. A když se podíváte a shrnete to, sečtete, oddělíte některé nemoci, tak to vysoce převyšuje ten covid a žádná pandemie se prostě nevyhlašuje. Jo. Takže covidy parchanti a jim podobní, jako je třeba červený svetr, tak z jeho dílny jsou nějaké nařízení, které zase vymysleli ohledně bezpečnosti a úpravy naší ústavy už od 8. června, kde to leží snad na stole, nebo doufám, že to ještě nebylo odhlasováno a chtějí to odhlasovat ve zkráceném řízení za 24 hodin za 72 hodin v poslanecké sněmovně a na senátu za 24 hodin a mělo by to být, že vlastně v důsledkem covidu lidé by ztratili dočasně nedotknutelnost. Čili pane Ivane, o tom jsem už hovořil docela podrobně v první části. Ano, já se právě obávám, tohle jsem chtěl říct, takové srovnání, protože tohle to se děje už v té Austrálii. A já jsem četl přeložené anglické stránky, kde ta Austrálie má být něco jako pilotní program NVO. A mně to tak připadá, že tam už jsou tyto návrhy na úpravu omezení občanských svobod, už jsou praktikovány a u nás to pouze leží na stole a čeká se, co to udělá v Austrálii, jestli to začnou aplikovat i na nás. Austrálie, pane Ivane, Austrálie není pokusný balónek. Austrálie je už plně ovládaná NVO, už plní několik let, minimálně 10 let, všechny podmínky, které jí NVO dává a v podstatě se tam přestává dát žít. My tam máme našeho posluchače, tímto ho zdravím, pana Antonína Vávru, který mi o tom, co se děje v Melbourne a v Austrálii, podává pravidelné informace a já o tom tady hovořím. Takže díky vám za zavolání a já musíme se rozloučit, protože už tady volají další a za 5 minut končím, pane Ivane. Dobrá. Tak. Naschle zatím a díky. Tak já teď mu další telefon, abych to... Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, já z vás zdravím. Václav z Plzně. Já bych tomu pánovi přede mnou prostě jen tak nějak oponoval, protože pravdou je, že zpětně se nikdo nemůže odsuzovat za ty... Ale to, co by mělo být, je přímá demokracie a zodpovědnost politiků. A to není. To znamená dneska politici a zítra, kdyby tak nebudou souzeni za to, co provedli. Jedině to opravdu převratem a lidskou prostě defenestrací. A to jako myslím, že tady nebude. Děkuju. Mějte se, nashledanou. Chci poslouchat. Nashledanou. Tak já bych neřekl, že to bude defenestrací, ono by to šlo i bez té defenestrace. Nakonec jsme viděli, že ta poslední defenestrace, tak teda oni někteří historikové tvrdí, že byla další defenestrace a to byl Jan Masaryk. Já bych řekl, že to nebyla defenestrace, ale vražda. Takže byl vyhozen a jsou na to různé indicie, ale to je jednou, jsem o tom hovořil.
Tak ona v podstatě nic moc nevyřešila. Navíc, jak Slavata Martinic, tak i ten písař Bonifácius, myslím, že se jmenoval, tak to přežili, protože oni hodili do toho jeleního příkopu, bylo tam vrstva listí a odpadku, oni se potom svezli, snad někdy jeden z nich si zlomil akorát nohu. Takže já si myslím, že by se to dalo změnit, a to velice demokratickou cestou, a to volbami. Protože pokud by si lidi nevolili pořád ty též, tak by to bylo všechno mnohem lepší. Tak já nebudu moc povídat dlouho, půjdu na další dotaz, abych to stihnul co nejvíc, než protože se nám chýlí čas. Dobrý podvečer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Existenci COVID-19 lze zpochybnit. Je tady a jak já tvrdím, je to nikoliv nemoc, ale biologická zbraň. Ano, já to tvrdím taky. Když vezmu, jaké se dělají okolo toho teátry, třeba u mne v práci, jako roušky, karanténa a tak podobně, stačí jeden nakažený a všichni, kdo s ním přišli do styku, i hned 14 dní karanténa. Najdete to u 100 lidí a hned máte v karanténě 500 lidí. 14 dní nemocenská, nižší výplaty, až jsme u toho. Michal z Havlíčkova Brodu. Pane Michale, a to je právě to, co já jsem nevěděl. Pokud někdo dostane nařízenou karanténu, tak je na nemocenské a nebo na neplaceném volnu. Vy tady píšete 14 dní nemocenské, takže asi pravděpodobně ta karanténa nařízená je teda pod nemocenskou. Takže sakra, jestli těch lidí je hodně v té karanténě, tak to ten náš, protože ty je ze sociálního zdravotního pojištění, no tak to se nám nevyplatí ten covid a možná právě proto je to dělaný. Tak a ještě jednou tady máme, kdyby totiž místo blbosti typu roušek a omezování obyvatelstva rozšířili mezi lidi dostupný a levný lék, bylo by po problému a je vystaráno. Jenže to se někomu nehodí do krámu. Jedna rada pro posluchače. Prevenci proti covidu je posílení imunity. Nejlépe vitamíny D a C a komplexem stopových prvků zinku, vápníku a selenu. Tyto přípravky stojí pár korun, maximálně okolo stovky a hlavně pohyb a kondice. Michal z Havlíčkova Brodu. A máte, pane Michale, pravdu, protože kdyby ten isoprinosin tady nemusel být na lékařskou zprávu, nebo ho mohli předepisovat obvodáci lékaři. Jo, ne jenom imunologové a epidemiologové. No tak lidi by si to koupili, když by měli nějaký ty příznaky třeba ztrátu čichu nebo teplotu. A jak říkal pan profesor Berán, nebo jestli profesor nevím, je to lékař, tak on vyléčil i velmi staré lidi s covidem, a vylečil je tak, že úplně a neměl tam v těch případech, co to nasadil, ten isoprinosin, jediný případ úmrtí. Tak tady vidíme aspoň, jak oni, ti pánové nahoře, hrajou do not těm farmaceutickým lobby, které z toho chtějí udělat veliký kšeft. A já bych se vůbec nedivil, vážení přátelé, na závěr, kdyby najednou nějaká veliká farmaceutická firma vymyslela lék, který by se jmenoval jinak, ale byl úplně stejný jako ten starý, 40 let starý isoprinosin a prodával by ho za šílený peníze a byste potom viděli, jak by se řvalo, kupujte to, ten lék to vyléčí. Ale tady v tomto případě je ticho po pěšině. A to je na tom to nejvíc podezřelé. Protože kdyby šlo těm našim představitelům skutečně o zdraví lidí, tak by doporučovali těm, kteří jsou pozitivně testovaní, aby si tento lék byl pro ně dostupný a kdyby se tam ten covid projevil, jak to psal Lubomír Aymut, tou horečkou a tak dále a únavou a nasadili by si ho, tak by bylo po problému. Jenomže to nikdo zatím neudělal. A že se to musí testovat a že se to musí klinicky ověřit,
Prosím vás, co je to za kravinu? 40 let to tady je. Bylo to testované, bylo to ověřované. 40 nebo víc let se to tady používá. A oni by to teď testovali, depak zatím jsou zase jenom prachy. Tak vážení přátelé, o covidu a koronaviru si budeme povídat i od 19 hodin s pány biskupy. Oni mají, opravdu mají velmi závažné informace, ověřené, takže já se s vámi teď musím rozloučit, pustíme si do 19 hodin pár písniček a já teď předám vysílání studiu Kladno a spojím se s pány biskupy, to vysílání musím předat proto, aby nebylo slyšet, až se budeme spojovat, tak v 19 hodin se těším na slyšenou.